23, plně osazený vůz. Chtěl jsem se s to přejeme. A teď máme 35 kus, kadaně Jiří Konášek s Tatrovkou 12 z roku 1929. 50 kusů bylo sériově vyráběno právě v kabrioletu, v kabrioluxu. Takže ve šťastnou cestu, učíte si trasu. 130, startovní číslo 130 je Petr Křivohávek z Bystřec. Jedna Triumfu z roku 37. Ano, už říkám to dobře, jo, 1937, ano, 130. Přejeme šťastnou cestu, užijte si to s krásným vozem, připraveným. A to se taky specifický zvuk. A jdeme na 166, to je Petr Hošťálek, známá tvář z Budějovic, tentokrát je na Harley Davidson U z roku 1940, původně policejní stroj z Nizozemska, který byl směněn za Javu 500 OHC. Pane Hošťálku, šťastnou cestu, legenda. Veteránská tady u nás na Jilce, také známá tvář. A jdeme na startovní číslo 101. To už je Petr Pokorný z Čerčan. Wolseley 16 z roku 1934, jeden z pěti dochovaných kusů. Gratulujeme, přejeme šťastnou cestu, gratulujeme toho, že můžete být účastní toho dnešního závodu letošního ročníku 53., na kterém bylo více jak 280 strojů. Dalším z nich je pan Josef Voříšek z Českých Budějovic na Lagonda Z 3SL Tour, je to z roku 1930 stroj, překrásný stroj. Přejeme šťastnou cestu. Usměvavá posádka. A jdeme dál. 137, to je Petr Novotný z Doubravice, je to Škoda Tudor, nám známá z roku 1951. Zásadní je vůz, který se dlouho jezdilo. A myslím, že ještě dlouho se jezdit bude. Ty autáky vydrží, Tudory, držáky. Tak, jdeme na vozy, pan Svoboda z Bechyně, Jiří Svoboda z Bechyně, jede na Javě Minor kabriolet, je to dochovaná kompletní historie stroje, u tohoto stroje, který je z roku 1938. Šťastnou cestu přejeme. Motocykly. Se 120 je tu pan František Cimbura z Lišova na Javě 350 OHV z roku 1939. A za ním startovní číslo 111, to je Martin Handl z Lišova, Java 350 OHV z roku 1938. Startovní číslo 73 je Ladislav Meyer z Rokycán Aero 30 z roku 1937. Ten stříbrný vůz, to je ta 73, tak jak odjíždí. Teď pustíme 63, červenou aerovku 30 z Hradce Králové František Pavelka. Auták z roku 1934. 159 je tu Jan Sochor z Dolan. Je to aerostovka z roku 1933. A teď máme startovní vůz číslo 30. 30 pilotuje Miroslav Štáchl z Přeštěnic. Je to Renault NN 2 pickup z roku 1928. Karoserie Bund Paris. Přejeme šťastnou cestu s tímto strojem v původní ještě verzi. To je Mirek Popelka ze Senohrab na Viktorii KR 20 EN Lux v původním stavu z roku 1939. Šťastnou cestu. Vůz startovní číslo 34, to je ten Chevrolet, ten pilotuje z Habří pan Jaroslav Nohinek, je to Chevrolet AC Python z roku 1929. Překrásný stroj, se zataženou střechou, očekáváte déšť, nebudete riskovat. Užijte si trasu a cestu, šťastnou cestu. 78 je ta Škodovka tady před podiem, řídí Štěpán Krtěnský z Prahy, Škoda Populár OHV z roku 1938. Teď dáme 98. 98 je Milena Nohinková z Habří na Auburnu 101.8 z roku 1933. Červený vůz s těmi blými doplňky, extracechou, pojďte se, jak je honosný, jako překrásný stroj. A teď jdeme na startovní číslo 67, to je ze Slovenska, Peter Káči, Aero 30 Sport Cabrio. Je to z roku 1935. To byl první typ motorů. A teď startovní číslo 85, to je z Nizozemí, Jan Klostermann, aerostovka z roku 1933. Aero 1000,
teď tu máme oktávku, jak to říkí Pavla Činčurová z Rudolfova, Škoda Octavia z roku 1964. Šla jsem cestu s celou rodinou, to je dost, že jste taky vyvezla. Jste hodná. Teďka já si bez papíru, když seděl zadu. Rok 1935, František Zmeškal z Trhových svinů, ten jede Chevrolet Fleetmaster z roku 1948. A podívejte se na tu Ameriku. To je stroj. To je radost. A zdá se, že teď nám, ještě nám přijde další stroj.